Pokud se vám zdá, že váš setobox nefunguje tak, jak má, sledujete správné video. Ukážu vám, jak provést obnovení továrního nastavení na setoboxu nové generace a také vás provedu jeho opětovným nastavením. Na úvod ještě malé upřesnění. Tento videonávod je vytvořen pro ty, kteří mají setobox s modemem propojený kabelem v portu LAN 2 TV. To je také pro O2 TV nejvhodnější a poskytne vám ten nejlepší uživatelský zážitek. Navíc se nebudete muset ke svému účtu O2 TV přihlašovat, vše proběhne automaticky. V případě, že se chcete připojit prostřednictvím bezdrátové sítě Wi-Fi, mrkněte na tohle video. A teď už k samotnému obnovení továrního nastavení. Obnovu továrního nastavení setoboxu je čas od času dobré provést třeba proto, že může vyřešit možné chyby softwaru nebo umožní nahrát nový firmware do setoboxu. Použijte tlačítko na zadní straně setoboxu a setobox vypněte. Stiskněte a držte tlačítko na přední straně setoboxu. Současně opět stiskněte zadní tlačítko pro zapnutí setoboxu. Přední tlačítko držte asi 15 sekund, dokud nezačne blikat červená kontrolka. Poté přední tlačítko pusťte. Dále postupujte podle instrukcí na obrazovce vaší televize. Po uvedení setoboxu do továrního nastavení může dojít k odpárování ovladače. Až se pod nápisem O2 TV zobrazí druhá kulička, stiskněte současně na dálkovém ovladači 7 a 9, dokud se nerozsvítí zelená kontrolka párování. Následně pokračujte podle průvodce v televizní obrazovce. Pomocí šipek nahoru a dolů vyberte jazyk a potvrďte OK. Klikněte na tlačítko Další a tím spustíte nastavení setoboxu. Nyní dojde k vyhledání způsobu připojení setoboxu k internetu. Pro instalaci nového softwaru pokračujte stisknutím tlačítka Další. Teď chvilku vydržte, setobox bude kontrolovat nový software, který následně nainstaluje. Ve třetím kroku dostanete informaci o úspěšné aktualizaci zařízení. Po odpočtu dojde k jeho restartování. Čekání můžete urychlit tlačítkem Další. Pak se služba bude načítat, to poznáte tak, že se kuličky zbarvují zeleně. Pomocí šipek nahoru a dolů vyberete jazyk komunikace a potvrdíte tlačítkem OK. Pokud jste na začátku instalace spárovali dálkový ovladač a na obrazovce svítí spárováno, pokračujte volbou Další. Pokud se párování nezdařilo a v poli párování Bluetooth ovladače je nespárováno, pokračujte na volbu Párování Bluetooth ovladače a proveďte párování. Potvrďte volbu O2 TV a jak vidíte, služba se už načítá a vše by mělo fungovat, jak má. Teď už si zase můžete užívat všech výhod O2 TV naplno. Další informace a rady, jak ovládat O2 TV, najdete na www.o2.cz v sekci Podpora, O2 TV a Setobox.